Ahoj, já vítám u další pokračování ze série Echo a našeho tady, řekněme, pomalu už minisídliště. Dneska si představíme další věc a ta je tahle betonová bluda s cihlovou střechou, která teda ještě není hotová. Jak vidíte, ještě tady chybí dodělat vrch. Jako vypadá to dobře, pruser je tenhle. Opět tam mám tu špaletu z cihel, ale to už je detail. Potřeboval jsem totiž dosáhnout 2,7. Tohle má 2,85. Musel jsem dát ty středy betonový, aby jsme se tam dostali, takže jinak je to celý z betonu. Beton není problém vyrábět. Využívám na to ten drcený sleč. Tenhle bordel slek já drtím a vlastně vidíte, že jsme se úplně zbavili po vypalování železa, kterýho už teda taky nemám moc. Protože jsem potřeboval hodně ocele, železa na výrobu té knížky různých blbostí. Takže vidíte, máme industry už na levelu 2. Takže jsem vyrobil vlastně tenhle stůl, electric machine table na vlince. A nyní už můžeme klidně dělat tatrovky, bagry, nakladače, industry elevator, cepis. Ten industry podle mě bude chtět, řekněme, elektriku. Steel gearbox, dobře. Takže to jsme vyrobili, proč? Abych mohl vyrobit ten electronic assembly. Řekněme, teda si to myslím, že to bylo ono, my jsme chtěli electronic assembly. 10 hřebíků, teda 10 nitů. 10 nitů bych tu měl mít, tady to můžu brát, tady to můžu brát, tady to můžu i vracet. Máme tu 11 nitů, což je dobrý. Takže pouze 8, 9 stýlů. Takže první vyrobíme 9 stýlů. Nevím, jestli budu mít veškerý materiál. Tak tebe teďka chvilku vypneme, kvůli elektrici. Tady jsem to chtěl. My chceme 9 stýlů. Bude nám chybět troška uhlí a železo. Tak. Počkat. Dobrý. Jsem si nechtěl totiž přeplout teďka tabulku nebo prohlížeč do hry, ale naštěstí to zaznamenává pouze hru. Tady už vidíte, mám hotový, řekněme, sjezd. Tady jsem to rozšířil. A tady, no, pomalu, ale jistě kopu podle potřeby tuhle stěnu, abych to tady rozšířil, aby stalik stočil a mohl těma autama jezdit i tamhle. Stalik vykládá materiál a měl to takový propojený. My jsme říkali, že budeme potřebovat 5 stýlů. Já tam mrsknu rovnou celý 20, nebudu se s ním srát. Postavil jsem to tam pouze to kvůli tomu, aby nemuseli tahat vodu a dělat další generátor, čehož se asi do budoucna nevyhnu. Tady ty padá jakoby jsme měli plochu a ne, není to plocha, je to tady prostě hlína naházená v stockpilu. Takže my dneska zprovozíme, no nevím, jestli to zprovozíme, protože záleží, co to po nás bude chtít. Je možné, že tu místnost budu využívat a přehazovat ty stoly podle potřeby výroby. Takže já si tady vezmu 20 uhlí. Mělo stačit, kdybych nebyl slepej. A to mám ještě i brýle. Tady jinak vidíte, už jsem zase kus stěny odboural, takže už mi chybí tady poslední kousek, řekněme. Nevím, kam budu dávat ten sleč, teda tady ten shale. Jako mohl bych ho taky drtit, ale kurňa, to bych musel převozit autem. Možná si postavíme nové auto. To by jsme mohli. To by nemuselo být vůbec špatný. A měli bychom dvě. Jo. Co nemáš? Co nemáš? Já už zase nemám. Quick claim. To je kámen úrazu. Quick claim. Ten naštěstí máme, není problém.
Tady máme vápence. Hodíme se tam a dva stoky, to máme 10, a z jednoho máme, myslím, 4, to máme 40 quicklimeů, což by mohlo stačit teď pro začátek. Jinak ten beton se vyrábí poměrně rychle. Musím říct, že stačilo mi 20 rubber tyček a jinak jsem měl všechno vlastně a spotřeboval jsem pár věcí, teda myslím 15 cementů, 20 písku. A měl jsem 160 cihlí, ještě tam mám nějaký beton a ještě nějaký beton mám tady k 18 mi zbylo, takže ten beton bych řekl, že je úplně v klidu na výrobu. Tak já chci teda udělat tohle. Co musím udělat, je vypnout tohle. A je to. Já se vám podívám, co to chce to autíčko. Počkej, to auto se vyrábělo v čem? Jo, v tom elektronik, teda v tom druhém stole. Ne, kde jsme to viděli? Kde jsme to viděli? Já si říkal, jsem otevřel Industry, Bagger, a vyrábí se Robotic Assembly Line. Robotic Assembly Line. A Robotic Assembly Line se vyrábí v... Electronic Assembly. A Electronic Assembly my teďka nevyrábíme, že ne? My chceme udělat první, nebo chceme vlastně ten Electronic Assembly. Takhle. A zase se mi to dalo, mě už to sere tapet. Ber si to s kama chceš, protože jenom to tady stojí většině. Tak a voda. Mělo by se nám to rozjet. Co zase nemáš? Jo, já to vlastně ještě nemám vytvořený, vytvořit to musíme. Takže quicklim. Takže až je nevápno z celých 10 kusů. Vidíte, že toho vyrobím v podstatě dost. Já se říkal 40, tak 36, to byl jenom takový hrubý odhad. OK, takže vyrobíme quicklim. Tady vidíte, voda už se nám pomalinku plní. Hlubě, nebo co seš. A jak bude elektronik, tak tady asi dveře dávat zatím nebudu. Chybí nám co steel bar. A potřebujeme vypnout, aby se nám vypla vlastně pec, takže to je nějaký 2 minutky. 2 minutky, já mám ještě někde 1, 2, 3, 4. 4 sjezdy, ať už tam komplet. Přemýšlím, že tady jdem taky do kamene, takže to je 1, 2, 3, 3, 6, 9, 12 a 4, 16. Já se podívám, kolik mám hotových. 16, tady máme 1. No, takže 15. 15 kamenných sjezdů. Takhle, furt přepínám tu prčic. Co tam mám prohlížeč, no, nebo ten, jak se to jmenuje, průzkumník. 2. Já to můžu nosit po 10 vlastně, že tady se dostat po 5, ale já unesu 10. Takže to si pak vezmu, jinak na výzkum. Zatím teďka nevím, co by bylo potřeba. Já asi budu muset vytavit další železo. Co znamená opět kárku dolů autem. Tady máme nějaký cihle, tady mám materiálu jako habakuk. Jo, tady mám ten drcený sledge, který využívám, tady mám teda novej, jsem si udělal upgrade, protože do cementárky jsem si už udělal ten nejlepší, tím pádem mi to aspoň, řeknu, nežere tolik materiálu. Hlavně třeba té oceli, nebo toho sledge, těch tyček rubru. Já chci si vzát teďka 4.
Ať to zbytečně netaháme, doděláme jenom tam ten sešup a budeme hlídat kviklám, je hotov. Teď by se měl vypnout pec a mělo by se pustit assembly, což nám předtím nešlo. Super, tak to mám hotovo. Pará blbě, ale čert to vem. Tak, a jdeme na to. Hele, 12 minut, 26 sekund. Jo, je to doba. Teď už tady všechno trvá šíleně dlouho, aby jsme mohli vyrábět to auto. Já teda nevím, jestli to budeme muset vyrábět taky v tom lepším týru, ale je potřeba to tady doladit. Jinak si myslím, že mám vše, co je potřeba. Tak tady to teda můžu odebrat. A tady to je štěrk. Tak pár máme blízko, proto tady neřeším ani vozík, ani auto, nic. Prostě to mrskám sem a pak podle potřeby si to převážím, kam potřebuju. Protože dopředku většinou ještě využívám toho, že to, z toho dělám to drcení písek a podobně. Jinak a tam s to vozím tím autem dole, takže tam to většinou nechám rovnou na korbě. Je zbytečný se s tím trpkat. A já si myslím, že tady musíme ještě ubrat, protože tady bychom neprojeli kabinou. Od to ne, teda. Tady by se neprojel už vůbec. Dobře, tady si myslím, ale já to vezmu až po hranu. Nebudem to riskovat. Případně to pak celý zvednu. Tyhle nájezdy si myslím, že se dají právě rozdrtit zpátky na hlínu. Si nejsem jistý, dívám nekec sama, ale první jsem najíst. Talik mám, a někde jde to, mám tady chlebík, roládu masovou, nebo co to je, a bum, a jsem narvanej. Je to i moje oblíbené jídlo, dole vidím, že by to teďka po mně chtěl nějaký zeleninový salát, nebo co to je. No, možná ovocnej. Nutrition, wild mix, divoký mix, no. Tak, proč jsem tady šel, už vím. Tenhle, neumíš náhodou rozdrtit. Ne, takže jenom ty betonový, takže ty kamenný, trak hliněný, ještě teoreticky by mohl umět ten přední crasher. Hele, já už tě vezmu, frájo, co unesu. Takhle, dobře, dáme ti zatím sem, tady mi to nezavazá. A když ne, tak je použiju pak někde, tyjo. Ne, tak neumí to, neumí to, tenhle, ta ne, tenhle by to musel umět. Teda papapa, neumí, tam to je jenom síto. Možná ten elektrický by to pak uměl. To je jiný, kde se mi tady vzalo. Já jsem chtěl zrovna udělat tu cestu. Set. Já jenom, že se mi udělá málo, že jo? A vy už to víte. Protože my to budeme vlastně rozšířovat o jedno. Tady mi potřebovat. Jeden, dva, tři. Ještě. Jeden, dva, tři, šest. Šest jich budu potřebovat a mám podle mě málo. Kam se mi to dalo? Takže čtyři doděláme a měli by mít kompletně tohle. To prtele, už mě to tady sere. To jsem to musel přehodit vedle, protože už mi to fakt štvalo. Furt jsem se překlikával. A pak mi to zavazelo.
No, já si vezmu aspoň něco. Počkám, i když to je 10 vteřin. To vezmu najednou, já už to nechám tam v tom storage právě a pak tam jenom dohodím. Tak, 6. Práda. A ještě budeme potřebovat dodělat tyhle. A ty bude potřebovat 1, 2, 3, 6, 7 obyčejných bloků. Obyčejných těhle. I když ne, ty vlastně mám, tyhle mám. Já se podívám, kde je máme. 7 pomocí set altu to tam nahazuju po jedno. Tak, super. No a jdeme to tady dokutat. Přemýšlím, že bych si udělal ty lepší nástroje už. Ale na to potřebuju, myslím, nějakou past. Ne, co to tam chtělo po mně, jako. Jak nabereme teďka do plné ruce, tak se na to koukneme. Protože to by se mi jako bodlo. Lepší nástroje. Modern, co to tohle, ten fiberglass. A fiberglass se vyrábí Electronic Assembly, který potřebujeme vyrobit. Nebo vyrábíme tak, že pak se vrhneme na nové nástroje. Což nám taky ušetří pak hodně času a energie a kalorií, že? Ne. Takhle jako pomalinku, ale jistě to furt tady zvelebuju, rozšířuju. Jako vždycky, já nevím, kde je teďka, když se podíváme na mapu, já tam mám ten pollution, vidíte, jak to teďka tady je, tady jsem to začmadil, tady čmodím dneska celý den, ale teoreticky do příště, než něco nahraju, tak možná už to taková hru zas nebude. Ještě jak mi tam vzrostou ty stromy, sice jsem dneska musel jeden nebo dva dát pryč, protože mi zavazili v té cestě. A pak tam bude ze spodku ještě příjezd, že jo, takže to já pak doladím, tak tam bych mohl teoreticky dát do spodku ty hliněny, protože ty budu používat nájezd úplně minimálně. Máme tu ještě někde kámen obyčejný. Padá to, že ne. Tady jsem říkal, že bych tam trošku tak nějak hryznem. Takhle. Tak to tady vybíráme ten sandstone. Přemýšlím, co z toho sandstone, jako já už teď moc stavit nemůžu budovy tady z těch matrošů. Takže to můžu využívat vyloženě fakt jako nějakou dekoraci, nebo to někde prostě zahrabat do země. Nebo to drtit a prostě ten sandstone jako mě drcený štěrk a dělat z toho tady ty kameny, že jo. To je víceméně jedno, z čeho to děláte. Jo, tady už je to jenom vápenec. Vápenec se mi bude ještě hodit. Na ten climb. Pod nohama si to vyber. Tak máme další věc víceméně hotovou. Já se tedy jak vlastně dělal tu cestu a podobně vždycky jak čekám, než se mi vyrobili ty upgrady, no, pomožte mi. No, ty papíry prostě na vylepšení, na výzkum. Takže vždycky jsem si tam naklikal vlastně všechno, co jsem chtěl, jenom jsem kontroloval, co dochází, co ne. A mezi tím jsem tady dělal nějaký drobnosti, připravoval jsem tu cestu dolů, taky prostě furt je co dělat a teďka mě tady sere, že zase nevidím, tak už vidím do nahrávacích programů zvuku.
A jdeme. Jeden. Druhý. Třetí. Teď bych teoreticky měl být schopen tady bez problému vjet autem. Byť asi tady tohle taky odkopu. A udělám to vždycky až po hranu. Z principu, aby tak... No, do prdele. To jsem vůbec nechtěl. Takhle. Budem to dávat až po hranu, už jenom z toho důvodu, že... Nevím, jak je to tady s tím lámáním stroje, tak. A je to. Je to, je to, je to. Teď si myslím, že bych tady měl sebe bez problému zlomit. No a my máme dokončený vesměs assembly. Tak, tam zaběhneme. Tady uděláme jenom technickou úpravu. Vypadá to teďka hnusně. Jo, tak ono už tam neudrží. Dobrý. Ten zub se ho aspoň zbavíme. Ta hlina, je to podepřený deskou. Kdybyste nevěděli, jak to je možný. No, takže se jdem podívat, co jsme vytvořili. Víte co, ještě máme minutku. Já si vletím ještě dát teda něco na zub. Abych to pak nemusel řešit. A měl bych začít dělat něco vitaminového, protože... Evidentně... Wild by si zdal, jo, kamaráde? Divoký salát, takže... Tohle je Wild. Ne, to je... Po... Pantai... Fruit, Basic... Nebo že bych ho dělal někde jinde, ten Wild Mix. Wild Mix. Chce to Huckleberry Extract a Basic Salát. Wild. Takže musím dělat nějaký Basic. Basic. Basic jsou tyhle. Na to nemáme. Na to nemáme Fern. Tady to by mohlo teoreticky. Dělat jich aspoň 20. Takže potřebujeme 13 tohle. A Huckleberry. Huckleberry nemám, takže ty pak půjdu nazbírat. A co jsem to říkal, že tam potřebujeme řepu. Řepu a Huckleberry. Tak si dáme teďka trošičku po cestě, než se... Hele, Huckleberry. Nevím, kolik bude potřeba, popravdě. Čekal jsem, že bude víc. A repa taky žádná. Barákem. Tuny. Tuny. Borůvek. Ještě někde nějaká repa. Vypadá to, že nasrat. Takhle. 100% vy jste viděli řepu, já ne. Je to trošičku jak začátku, když člověk se tady orientuje, hledá. Tak najde vše. Huckleberry bych si mohl klidně vysadit někde taky. 10 chrástů, ať to mám po ruce, protože ji budu potřebovat víc a víc. Tak. Tady jsme v dnešním pralese, takže tady nic, takže já jdu zpátky. Necháme dělat ten extrakt z borůvek.
Co to je? Hlavně, že dneska jsem nějakou hřepu našel, jo? A ta nešla ještě vytáhnout, ta nebyla zralá. Pravda, pravda. Ale že se tady nikde... Divoce nevyrostla nová, nikde. Dobře, prdím na to, hřepu si dodám potom. Nechám si to samozřejmě na vrchu jet, abych věděl, co a mám a co nemám. A jdeme na ten SM Electronic Assembly Line, ať to dneska někde posunem a já zase samozřejmě budu dělat za kamerou hodně. Tohle si u sebe nechám. Tady mám nějaký beaty, máme jich 10. A já se podívám na ten Huckleberry, to by mělo být podle mě se dělat zde. Storage, ty tam došáhneš nebo co? Tady má Siber, kamaráde. Tak. Ty brděhy, tak to jsme trefili úplně naprosto, naprosto přesně. Mám tady trojkový modul, mohl bych tady dát pomalu čtverkovej, který mám vyrobený. A zase dělám úplně jiný věci, než bych měl. Ale já bych na to všechno zapomněl. Prostě to bohužel. Tak a vezmu to rovnou do kuchyně. Já si nechám ten čtverkový u sebe už. S tím, že do budoucna ho vylepším zase na čtverkový. Tam akorát budu potřebovat nějaký kraviny do vyrábě. Tak. Jdeme se podívat na stůl, tohle potřebuji dát do tady, dozadu. Počkej, co tam bylo? Já mám 15 quick climbů, kde se mi to tam vzalo? Tak to ne, já to řeším, že mi chybí a já ho nosím u sebe. Tak co tady teda, tebe vyhodím. Tenhle, někde se modern upgrade 2, na to je kaserem. Nás zajímá. Tenhle stůl, ten by měl být zde. Tak, a co to chceš? Co ty chceš, kamaráde? Takže, co to chceš? 25 metrů čtverečných, 2,8. Takže teoreticky bys mi mohl vlíst. Jo, počkej, on chce víc, když jsem se díval. On chce víc, to nevadí. Hele, to nevadí vůbec, takže to znamená co? To rozšíříme. Tady vyberu a rozšíříme to rovnou o 2 dozadu. A kolik to má teďka? Já si myslím, že to bude mít víc než. 54. Protože jsem to dělal podle... Ale jo, vlastně jo, protože jsem to dělal podle toho horního. Zhruba tu velikost a tam jsem viděl, že mi to bude stačit na tady na ten stůl, který je 49 nebo kolik, že? Proto... I když mám dilema, jestli to neudělat rovnou o 3 a dát si tam nějakou story chestu. Jako betonu máme dost, takže to tady ještě teďka celý upgradenem. Hlinu tu pak někde využiju na nějakou rampu. Tady budu dělat tu rampu nahoru, chci dělat ještě, aby se mohlo stavat nahoru. A co si postavíme? Postavíme si bagr nebo ten nakladač? To nechám na vás, protože já budu chtět brzo začat dělat další tunel kvůli zlatu, který budeme potřebovat, a chtěl bych to táhnout tunelem od nás, abych to mohl projíždět, abych to využil pro naše auta. Tak, hotovo, dobrý. Takže v rychlosti uděláme tohle, podíváme se co a jak. Vy byste napsali, co začneme dělat, jestli začneme bagrem, autem, nechám to na vás, samozřejmě. Tak to už to bude rychle, to je nám skládačka. Takhle, já zrovna tady teda využiju tohle materiálu.
si dáme okno. Možná i dvou okno, uvidíme. Tak, změníme to na zeď. Tak, cihle tu mám, takže to problém není, jediný co teda nemám ten beton. Měl bych ho měli podle mě ještě dost na to, aby jsme to postavili celý, a pokud ne, tak to dovyrábím do příště. My jsme dneska teda se zase, jako řeknu, pohli nepohli. Bude okno. Tady uděláme okno, to asi zatím nechám dvoj. A pak ho podle toho stolu, když tak přemístím. Na to mi nevinde. Mně bude chybět pár betonů. I když bych to mohl dodělat zatím z cihel a já si to pak upravím. Takže to uděláme jinak. Tady už beton nikde nemám. Takže mám posledních 8. A budu doufat, že mi to jde do toho poměru, jaký potřebuju. 3. A cube. Já teďka tady vyhážu, ať se to zbavím. To prdele. To je tak, když člověk spěchá, ty. Kurva. Už zase ne, začnu být zase nasranej. Za chvilku. Tak, tady dáme jenom my cube. Já doufám, že to nějak vyjde do těch metrů, nebo spíš do... Co mě tyž mejde? Do toho, abych měl splnil ten týr. Tak, dobrý. Rychlosti doděláme rohy. A doděláme tady šikminy. Tady z těch palených tašek už je to pěkný ta střecha. Takže pak ji možná předělám do budoucna všude. Tup, máme hotovo. Splnili jsme požadavek, splnili, dokonce jsme to přetáhli o nějaký ten metřík. Dobrý, takže já vám nechám na výběr, co budeme stavět, vy se tomu samozřejmě vyjádříte. Tady to okno taky na prd. Kdybych tam dal tuhle stranu, tak to zazdím úplně, no, dobře. Takže, co můžeme vyrábět? Electric wall pipe, fiberglass, super. A plastik. Plastik vyrobíme kde? Oil raffinery. Takže asi se neposunem nikam. Protože já jsem chtěl udělat ten robotic assembly. To není problém. Electric motor, není problém. Gold flake. Gold Advanced Circuit. Gold Flake. Electronic Assembly. Gold Flake Recipes. Electronic Assembly je tu. A gold. No, takže já budu muset řešit to. Tady tak, ze zlata, jasně, gold, takže to je teďka zlato a je to plast, takže rafinér, oil rafinery. No, takže máme sice tohle postavený, to je pěkný, já dodělám ještě nějaký beton, ten si nezapnu, no a do příště najdu ložisko zlata, který můžeme jít zkusit pohledat, kolik toho betonu uděláme. Já bych to nehrotil, i když z 20 písků. Štěrk není problém, 20
hrabru a cement si nějaký uděláme. 10 cementů ze 4 drcených vápenců. Dobrý, já se jdu teda nažrat, půjdu hledat zlato, no a začne mi dělat tady ty věci kolem. Takže já vám ještě jednou díky za sledování. Snad se líbilo, napište, ohodnoťte a já se budu těšit u další pokračování tady z Eka. Ahoj.